patří Tatrovka. Ona ví, ale musí zajet do garáže. Tam. Běž to ukázat Honzovi, kam patří Tatrovka. Běž. Šup. Ukáž, kam patří. Ukáž mu, že patří do garáže, jo? Nebo mu zanesem knížku radši? Zanesem? Dobře. Na. Nebo mu dáme tam jinou knížku ještě, proč ty chodíš pozadu? Ty chodíš pozadu. Tak, kdo to teďka tam tu televizi vypnul? Kdo ho vypnul? Já nevím, kdo to vypnul televizi. A víš co? Ukážem Honzovi tady tohoto Vášu. Běž mu ukázat.